Zdravím všechny piráty a pirátky a vítejte u dnešního kratšího dílu Zázračného kompasu, kde se podíváme až na konec světa a nejzazší bránu. Nezapomeňte na like a odběr a můžeme jít na video. Nejzazší brána je oblast, ve které se nachází konec světa. Vodopád, který vede do říše Davyho Jonese. Je to místo, které se nachází daleko za Karibikem a Singapurem a je velice těžko přístupné a mohou se tam dostat pouze ti, kteří vědí trasu zakreslenou v Mao Kun mapě. Tu měl velice zkušený navigátor Wu Ling, který už absolvoval několik cest do posmrtného života. Od něj získal Sao Feng, který po útoku východoindické společnosti na Singapur předal Willu Turnerovi. Ten ji dal Barbosovi a spolu s posádkou od Sao Fenga, Tiou Dalmou a Elizabeth se vydali do říše Davyho Jonese, kde chtěli vysvobodit Jacka Sparrowa. Pluli dlouho a zdálo se, že moře nikde nekončí, ale nakonec se před nimi objevil vodopád. Loď se sice při pádu zničila, ale posádka se do říše úspěšně dostala. A teď vám řeknu ještě pár zajímavostí. Scéna, při které loď Hai Peng padá z vodopádu na konci světa, má návaznost na původní atrakci Pirátská jízda z Disneylandu, protože v ní loď padá vodopádem ze současnosti do éry pirátství. Filmaři také do filmu přidali zvuky z atrakce, aby bylo toto spojení jasné. Tato scéna se také měla původně nacházet už v Prokletí černé perly, kde by Jack a Will padali do jeskyní na Isla de Muerta, ale z finančních důvodů se tak nestalo. Vodopád v nejzazší bráně byl inspirován Niagarskými vodopády. Díky, že jste se podívali na celé dnešní video. Do komentáře můžete napsat, jaké téma byste chtěli vidět v kompasu příště a pokud se vám toto video líbilo, dejte mu like a pokud mě chcete podpořit, zvažte i odběr. Uvidíme se u příštího dílu série Zázračný kompas nebo u jiného videa na kanále Perla v lahvi. Kapiš to?